Hezký den, jmenuji se Tomáš Pospíchal a jsem moc rád, že koukáte na tohle krátké video. Dnes budu mluvit o veterinárním probiotickém přípravku Teracid Forte. Již v roce 1999 na imunologické konferenci pan doktor McCann zdůraznil, že probiotika budou pro medicínu 21. století tím, čím byla pro medicínu 20. století antibiotika. I dnešní studie dokazují, že probiotika mají vědecky ověřený účinek. A teď si tedy řekněme, co to vlastně ta probiotika jsou. Jedná se o přípravky obsahující živé bakteriální kultury, hlavně druhů Lactobacillus a Bifidobacter, ale i některé další nepatogenní bakteriální kmeny, které se přirozeně vyskytují ve střevě a vytváří tam přirozenou střevní mikroflóru. Vlivem životního stylu, častou léčbou širokospektrálními antibiotiky a stravovacími návyky se počty těchto bakterií v našem těle neustále snižují. Teracity doplní. Bakterie se uchytí na střevní stěnu a kolonizují. Rozmnožují se. V ideálních podmínkách doživotně. Jelikož ale nežijeme v inkubátoru, je vhodné léčebnou kůru provádět přibližně dvakrát ročně. Správné fungování tohoto mikrosvěta má až 70% vliv na správné fungování celého organismu. V praxi u mazlíčků, kteří využívají Teracid Forte, vidíme větší chuť do života, nabývání svalové hmoty, kvalitnější srst, rychlejší hojení tkání při poranění a podobně. Příznivě působí také na stresové situace, jako je jízda autem, stěhování, odloučení od matky, březost, výcvik. Při zánětlivých onemocněních je Teracid Forte lékem první volby. Příznivě působí na trávení, průjmy, záněty kloubů, šlach a využívá se také jako prevence dentálních potíží. Jednoduše řečeno, Teracid Forte obsahuje zdravé bakterie, které se dál množí, a následně si najdou ty bakterie nežádoucí nebo dokonce škodlivé a s těmi svedou válku. Podpoří tělo v samolečících schopnostech. Složení teracidu je na českém trhu jedinečné. Více podrobností najdete na stránkách www.teracid.cz nebo se můžete spojit přímo se mnou na kontaktech, které vidíte pod videem. Děkuji za pozornost a přeji vám spoustu šťastných let po boku vašich mazlíčků. Jo a nelekněte se, až vám Teracid udělá z psího dědečka štěňátko. Mějte se moc krásně.